mě mrzí hodně, že jsem měl úplný jiný plán se sestavou. Chtěl jsem poskladat to, co si myslím, že máme nejsilnější na tento moment, ale pět hráčů prakticky z základní sestavy mělo drobné zranění, ať už to je Petr Sikora, Marek Trončínský, Vondráček a ještě dva. Takže měl jsem opravdu úplně jiný plán, takže jsem to musel celé přehonačit a dostali znovu příležitost mladí kluci. Upozorňoval jsem je na to, že dneska chci vidět obrovský entuziasmus a prostě žraní ledu, protože derby i v přípravě je derby, což tomu nasvědčovalo celý zápas. Výborná kulisa, výborná atmosféra a začátek dobrý. Hloupá chyba v naší přesilovce, dostal se Hradec do vedení. Potom jsme měli šance, přesilovka 5-3, nedali jsme do prázdné brány Miloš Bubla. Takže když to tak nějak zhodnotím, tak mě trošku začíná trápit koncovka útočníku. Ta produktivita je velice slabá a hráči si to musí už začít uvědomovat, i když je teda měsíc do začátku extra ligy, ale jsou to jakoby takové varovné signály pro mě. Tady už se nemůže vůbec vzpomínat na nějakou loňskou sezonu, to už je všechno pryč, zapomenuto. Bude to bitva, boj od prvního kola a my musíme jít s pokorou a s kadrem, který se nastartuje a bude hrát důstojnou roli. No, je to zvláštní, jako jak když jsem se díval dneska na Davos, dostane desítku od Sparty, jako nevím, co si o těch druhých zápasech mám myslet, nicméně dívám se na sebe, ne na druhé mužstva. Takže to je ta koncovka. My jsme hráli dobře, nedali jsme goly. Já vím, že se na to nikdo neptá, že vidí výsledek a konec, ale už jsem jí dneska řekl hráčům, že radši budu říkat, že jsme hráli úplně hrozně, že se mi to nelíbilo a vyhráli jsme 3-2. Takže určitě to nebereme na lehkou váhu, ale byl to proces zkoušení. Dávat příležitost mladým hráčům, ty pětky nehrali pospolu možná nikdy, ale už to začínáme nějak konsolidovat a musíme začít pracovat s tím, co si myslíme, že bude a věříme, že bude na extraligu. Tak zítra máme meeting a už máme v hlavě rozhodnuto, ale nejdříve samozřejmě to budeme říkat těm vlastním hráčům, kterým popřejeme hodně štěstí do dalšího působení, ale byl dostatek času nejenom v trénincích, protože pozorovali jsme nejenom v zápasech, ale i v trénincích přístupu v tom takovém zapadnutí do toho kolektivu, takže jsme si v tom udělali rozbor a rozhodli jsme se, jak říkám, zítra to pustíme ven. Zítra si odpočineme, no, dostali hráči volno a od úterka se zase sejdeme, už teda v té zkrácené podobě bych řekl, v tom užším kádru a potrénujeme na to, aby jsme ten domácí turnaj zahrali důstojně.